Nazdar, Trčtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska si ukážeme ÖBB Vectrona, je tady středa, teďka už ani nevím kolikátýho. No to bych se taky mohl někdy do příště zjistit, myslím, že 8. Mdž, hele, no hezky. Takže jdeme na to. Vectron klasický, mám ho od vojáčka, nebo vojáček už Vectrona tady toho ÖBB vydal strašně dávno, ale to nevadí. Jo, mimochodem jedeme tady takhle z Masíčkovic, jedeme do Oakvillu. A jdeme po rychlotrati, takže poprvé snad se ukazuje tuto rychlotrať, tak doufám, že se nám bude líbit. Tady pokud se nepletuje 200, tak to na těch 200 pořádně rozjedeme a pokud se nepletuje, tak tady jsou pouze ještě staré malé oblouky nebo takhle. Jmenují se Very Large, jo, ale jako dejme tomu, že jsou ještě staré a malé. No a co bych tomu ještě víc řekl, už asi nic víc není potřeba. Takže se pořádně rozjedeme na 200 a pak to budeme brzdit. Samozřejmě můžete mi klidně namítat, že čtyřko to tady asi úplně nejezdí, než to ÖBB. Já vím, ale tak jako víte co, prostě nebudeme to nějak moc přehánět, tak tady je před 70, tak se to na ní pokusíme zbrzdit, pokud ta 70 je tady včas. Myslím, že to je snad poprvé, co si nějakou tady tu rychlou trať projíždím, jo, takže zase nebuďte na mě, když tak zlí, když tady udělám nějakou chybu. Tak dobrý, a tady ta předjezd byla teda hodně brzo. Tak budeme dojíždět stovečkou, dejme tomu, že tady je nějaká, já nevím, nějaká časová rezerva velká, tak no a tamhle někdy už by měl být ten oblouk, teda ale můžu vám říct, že to, co vidíte pod náma, toho si nevšímejte, jo, to je nová technologie, je to prostě levitující konstrukce, která takhle hezky levituje ve vzduchu a no dobře, nebudu vám lhát, prostě jsem to stavil v roce 2018, 2019, no prostě kdy ještě nebyly ty super large oblouky na stovku, nebo u mě to je na stovku, u vás to může být klidně na 160, jo, tak to je burst asi. Prostě když ještě nebyly ty super large oblouky, tak jsem to stavil, jo, tady ta 70, co? Tak to ještě na ní rychle škrábneme. Je, krása. Jedeme tou nejhezčí rychlostí pod sluncem. To vidíte, že prostě takhle na rychlotrati uprostřed ničeho je takhle obrovský oblouk, teda obrovský maličký oblouk. Tady je pouze 120, takže to na tu 120 rozjedeme. Možná se říká T4, proč si zrychloval ještě předtím, než jste měl celou soupravu za tím rychlostníkem. Tady ty rychlostníky jsou schválně tak posunutý, aby vás to trošku aj mátlo, kvůli tomu, že prostě můžete zrychlovat trošičku dříve. Takže, no to jsem řekl teda docela zajímavě, ale to nevadí. Tady takhle klesáme, tady jenom 120, tamhle jsou Strakonice, a to počkejte si na zítra, co bude ve Strakonicích. No a no dobře, ty Strakonice jsou takový nedokončený, ale všecko uvidíte, uslyšíte, no ucítíte zítra, no nevím, jestli ucítíte, ale to je jedno. Tady teda už máme zase přede 70, hádám, přesně tak, tam vlevo chybí předvěstník, jo, ty brďo. To je taky dobrý, no, tady nějaký čtyřka se pěkně vyřádil. Dobrý, no teda to není úplně dobrý, jsem trošku podcenil brždění, ježiš, ta konstrukce, jak tam levituje, fuj, mě to úplně trhá oči, hele jo. Uvidíte rychlotrať tady, to je jedno. Já vím, že ten týden to bude takový hodně zajímavý, co se týče tady těch věcí a tak podobně, jo, ale tak zase nedodělaný věci, aspoň vidíte, že furt je na čem pracovat, jo, že když třeba vám neodepíšu na zprávu, takže mám nějakou práci a tak podobně. Ježíš, jenom 150 tady bylo, co? No nevadí. Necháme to rychlost spadnout, jsou tady nový kolej, nový svršek, takže tak. A tady takhle už je předvěst před nějakou 70 a před zastávkou, která má takový hodně zajímavý název. Jsou to Krtkovice samozřejmě, jo. No dobře, to jsem trošku přebrzdil. Nevadí, jak jsem říkal, s tou časovou rezervou. Asi máme času dost. Hele, já nejsem zvyklý na to, že ty předvěstníky jsou takhle daleko. Ono jako ze 150 brzdit taky není zas taková sranda. A dobrý, tam už vidíme peron v jedné takové zastávce, která vůbec nemá nějaký závadný název. Tak, vítečně, vítejte tady v Krtkovicích a teďka se trošičku laguje, server mi přijde. Protože, no nevím, zastavíme a pak se když tak ujistíme. Tak tady jsou samozřejmě Krtkovice, nic jiného a tady je krásná 70. Takže s Vectronem se stavuju úplně krásně jako do peřinky, celý jsme, o tom nepochybuju výtečně. Tady ještě vidíte ty Krtkovice, jo, nic špatného tady samozřejmě není napsaného. A nějak asi nebudeme řešit jízdní doby, prostě nasedeme do větráka a jedeme dále. Pokud se nepletu, tak teďka už nás čeká pouze Oakville a teďka už jsme v podstatě v cílové rovince, skoro.
Uvidíte, kde se vynoříme za chvilku, no tady je 200. Takže na 200 to rozjedeme. Já vím, že jsem zase nejel 70 u celého rychlostníku, ale tady měly být mašinkové rychlostníky, takže tak. Pořádně se rozjedeme na ty 2 kila. Nebudeme to vůbec šetřit, no teda tady ty předvěstníky z té strany jsou teda hodně jako pozdě mě přijde, ale tak nevadí. Pořádně se prolítneme 200. Aha, tak ten předvěstník je až tady, dobrý, jak to bude nějaký zmatečný. Doufám teda, že tam bude nějaká předvěst v nějakou rozumnou dobu. A že nepřiletíme do nějakého klesání, kde máme jet 80, třeba 180. Jako, to by asi nebylo úplně příjemné překročení rychlosti, no kdybychom měli o 100 km v hodině více, než bychom mohli jet, ale tak to asi neřešíme. Jedeme teďka krásných 200 km v hodině, aspoň mi nemůžete říkat, že se nikdy pořádně neprolítneme a teda... Tady ta předvěst před tou 70 taky byla taková pěkná, no jako... prostě jdete 200 najednou předvěst před 70 a brzdí, kamaráde. Ne, tady už to určitě znáte. Vlevo je město Soudruhov, tamhle takhle odbočuje trať na Hafov, doprava, doleva, trať na... No. Trať na... No, teď nevím. Troubelov, sorry. A tady takhle už je ta 70. Krása. Tady takhle klesáme a tamhle před námi je Oakville, logicky. Ježíš, zase zabagovaný vagony z CE6-ky. V Oakville nic nebudeme potkávat, prostě toto video je krátké, stejně jako většina videí v tomto týdnu, prostě krátké projížďky po nějakých tratích, o kterých jste třeba buď dlouho neslyšeli, anebo jsou takové experimentálnější, no chápeme se prostě. Tak, vítejte tady v Oakville, tady už jsme, no vlastně nejsme, my jsme končili v Hafovu, no, nevermind. Oakville teda, to je docela spojený jako město tady s těma videama v tomto týdnu zatím, nebo zatím v příštím videu to bude taky spojený, v pondělí to nebylo, no to je jedno, mám v tom trošičku guláš v tom, jaký video vyjde, kdy, ale to nevadí. Tak, vítejte tady v Oakville na hlavním, dělali jsme tady s tou experimentální soupravou, nebo ne župe experimentální, ale speciální soupravou a jo, to je asi tak nějak všecko, doufám, že se vám toto video líbilo, doufám, že se vám líbil EBB Vectron, odkaz na něj je na Discordu, díky moc vojáčkovi, že mi napsal, že s ním můžu natočit video. Nebo takhle, pokud to pošlete do TCS, tak já s tím můžu natočit video, to už mám, myslím, že i v tom názvu toho kanálu, tak to nevadí. Jo, to asi tak nějak všecko, mějte se krásně, skrte básně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Jo, to asi všecko. Tak čau čau.